Takže ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to budou beauty boxy. Sešly se mi tady dneska celkem 3, takže jsem se rozhodla, že než to otevřu, takže se to podělím s váma. Takže dneska mám tady společnici, no, takže mi bude pomáhat. Tak, první objednávka, první balíček, co mi dneska přišel, je od firmy Renovality. Já už jsem se na jejich výrobky, respektive oleje, dívala už hodně dlouho, nebo pokukovala jsem po nich už hodně dlouho. A teď vlastně mají i vánoční balíčky a zaujal mě tam právě tady ten jeden, takže vám ho ukážu a jestli ho zrovna otevřeme. Takže vypadá takhle, už mají krásný i vánoční přebal s těma vločkama. A co se mi líbí, je to česká kosmetika, jsou to 100%, tak ahoj Roxy, 100% přírodní oleje. A mají jich tam nespočetně mnoho, každý si tam vybere, jestli má suchou pleť, mastnou pleť, problematickou, takže určitě se mrkněte na jejich internetové stránky, já vám dám odkaz i dolů do popisku videa a jako myslím si, že za vyzkoušení fakt nedáte. S tím teda, že ty oleje oni balí do, jak píšou, fialového skla, a to sklo vlastně nepropouští nebo nemělo by propouštět tolik toho slunečního záření. Asi záření. Takže vlastně všechny ty živiny a ty látky, které ten olej obsahuje, tak si vlastně udrží. Jdeme se podívat na ty 3 oleje. Mám tam teda masážní levandulový, opuncie a Renohair. Jo? Oni píšou, jak to tady najdete, takže já vám to i přečtu. Je to vlastně relax, jak se ten balíček přesně jmenuje. Jo, je to top mini set, vlasy, pleť, relax. Jo? Stojí 419 korun, tady ty 3 olejíčky. Každý olej má 20 ml, což si myslím, že na vyzkoušení úplně tak to stačí a samozřejmě pokud mi ty oleje sednou a budu s nima spokojená, tak si můžu koupit plné balení. Ty plné balení mají buď 50 ml, jak které, a nebo 100 ml. Tak, takže jdem je teda rozdělat. Říkám, ještě jsem k ním ani nečuchala, neměla jsem to rozdělané, teď to přímo s vámi budu dělat. A mám tady teda masážní, masážní levandulový olej. Líbí se mi, že to je tak s tou pipetkou, s tím kapátkem. Jo, oni to vlastně mají napsané i tady, tak to je fajn. Masážní a tělový olej levandule. Vůně levandule působí na naše smysly a odplavuje stres. Olej propůjčuje pokožce jemnost a sametovou hebkost. Olej lze přidat i do vodní lázně. Tak to je úplně super. A na internetu, ano, tam píšou vlastně to stejné. Do aromalampy, do vany a nebo do rozprašovače. Klidně můžete. A že si z něj můžete udělat i zábal na vlasy. A co mě i potěšilo, co samozřejmě i budu využívat takto ten olej, že ho můžou i malé děti. Takže když budu koupat děti, tak jim tam kapnu tou pipetkou ze pár kapek. Jdem ho teda otevřít. Jestli se mi to podaří. Podařilo. Tak. Ježišmarja, no. Úplně prostě fakt čistá levandule. Čistá levandule, krásně to voní. Tyjo, tak to, já mám teda levanduly ráda, ale měla jsem už pár samozřejmě kosmetických výrobků z levandulí, ale upřímně moc jich mi vonilo tak uměle, jo, ale tohle je vyloženě fakt čistá pravá levandule, takže to je úplně, si myslím, za mě super. Tak, další olej, co tady je, tak mám opuncie olej. Zastudené lisovaný, to jsem ještě řekla, že všechny ty oleje jsou zastudené lisované, jsou 100% přírodní a jak už jsem říkala, je to teda česká kosmetika, což mě vždycky potěší, že? Opuncie se rychle vstřebává kůží,
Jeho antioxidanční a hydratační vlastnosti prospívají k oddálení předčasného stárnutí pokožky, ano, přesně, to potřebuju, pomáhají rozjasnit pleť, vypnout vrásky a zlepšit pružnost pokožky. Olej vykazuje také protizánětlivé a antimikrobiální vlastnosti. A je to samozřejmě na obličej teda. Tady taky píšou doporučené použití několik kapek, rozehřejte v dlani a naneste na krk, obličej nebo hřbet rukou. Masírujte a nechte působit. Použijte jako noční sérum a to mám taky v plánu. Používat ho vlastně na noc. Tak, otevřeme tento. Tak ten teda nijak nevoní. Vůbec nijak nevoní. Tak to mě překvapilo, protože já mám třeba odtékané a ráda čaj právě s opuncí a ten je úplně jako to jenom, když donesu tu krabičku doma, ještě mám rozdělenou, jenom ji vytáhnu z tašky, tak prostě úplně to nádherně voní, jak celá taška, tak prostě i kuchyň. Takže mě překvapilo, že tady ten olej je fakt úplně bez vůně, téměř bez vůně. Tak to mě teda překvapilo. Tak a jdeme na ten třetí olej a ten je Renohair. Ten je na vlasy, jak už to napovídá. A je tady teda masáž olejem přispívá ke stimulaci pokožky, k prokrvení vlasových cibulek a možnému výslednému posílení vašich vlasů. Jo, dávkování kapátkem odeberte požadované množství oleje a aplikujte na pokožku hlavy. Masírujte pokožku hlavy a nechejte působit celou noc, poté opláchněte. No. Na internetu teda píšou, že připomíná vůní, připomíná les, tak to jsem zvědavá. A jo, píšou tady, že vlastně obsahuje nejlepší oleje, které na vlasy můžete použít. Hlavní složky jsou dýňový olej a ricinový. Potom jsou už oleje jako levandulový, cedrový a poslední rozmarínový. Tak to jsem zvědavá, protože mě vlastně, já jsem teď přestala kojit a asi nějak ty hormony nebo prostě asi tím to bude. A mě strašně začaly padat vlasy, ale úplně nehorázně, jako to už se mi z toho chtělo brečet, takže jsem zvědavá na ten olej. Je takový nazelenalý, to asi neuvidíte. Je, a ten teda voní. Jo, ten teda voní a voní, jo, bylinkama prostě, jako. Jo, a i ta borovice, no. Je tam ten borovicový olej nějaký? Ne, je cedrový, tak jestli to fakt normálně vůně lesa. Tak ten voní pěkně. Takže dneska, když už jsem je teda otevřela a představila jsem vám ty oleje, takže dneska si udělám ten zábal na ty vlasy z tady toho oleje. Tak, to bychom měli ty olejičky od Renovality, takže na ty se těším. Pak určitě dám vědět, jak mi pomohli. Roxina, prosím tě, tady hraje. Takže vám dám potom určitě vědět, jak mi pomohli a ježíš, to je vůně, já nemůžu. A jak jsem s nima byla spokojená. Takže to je jedna věc a došly mi ještě 2 beauty boxy. A já vám tady ukážu, taky jsem je nerozdělávala, jo. Jeden vypadá takto, od Marie Claire, beauty box. Roxino, tady zvědavá. A druhý vypadá takto, je to taky Marie Claire, ale je to vlastně se Sephorou spojené. Takže já vám přečtu, tady mám najít vlastně, co obsahují, protože tam samozřejmě bych to asi nevyčetla. A ještě vám tady přečtu, že tady ty 2 boxy, tady ty 2 boxíky obsahují celkem 22 produktů, kosmetických produktů. A některé jsou tam samozřejmě miniatury, některé jsou plné balení, to vám ukážu. A
Bylo to za částku 850 korun, s tím, že ještě k tomu je vlastně půlroční předplatné Marie Claire. Já už jsem mu kdysi, já nevím, 5 roků zpátky, možná míň, měla předplacenou a ten časopis se mi líbil. Takže jdeme na to. Tak, který mám začít? Já začnu tady tím Marie Claire, tady tím menším, i když teda nevím, kolik je v každém výrobku. Já to nechci zničit. Ježiš, ono je to ještě zalepené tady. No to já nemám vůbec nachystané, jako. No, tak asi to zničím. Tak vydržte. Tak jo, to půjde pěkně. Tak, jeden je pryč. Černá čistá krabička. A kde se to otvírá? Jak se to otvírá? Jako blondýna. Blondýna z Londýna. Pomoc? Jo, jasně. Tak. Je tady i dopis k tomu. Je tady i dopis. A tady je i popis výrobku. Super, já jsem si to teda našla na internetu, abych vám k tomu mohla říct víc, ale tak můžu tady číst. Mám takový taháček. Co píšou? Právě držíte v ruce nový beauty box a věříme, že si ho zamilujete stejně jako my. Své zkrášlující rituály si zpříjemněte čtením Marie Claire. Půlroční předplatné je vaše. Podělte se s námi o kousky, které si zajistili stálé místo na vašem beauty stolku. Tak jo, takže jdem na to. Takže tady je celkem 2, 4, 6, 8, 10. Takže v tady tom balíčku je 10 produktů. Je to teda ještě tak krásně zabalené. Tak, na to se těším. A už vidím první, jo, takže jo. Tak jo, takže jdeme na to. Já vám to budu číst, když to najdu. Ještě vám chci říct, omluvte prosím moji angličtinu, jo, protože tady ty značky já neznám, většinu neznám těch značek, takže když to přečtu špatně, tak se mi prosím nesmějte, jo. Tak, tohle je teda taková plátinková maska a je tady, jo, nechte působit 10-20 minut, no. To já tak vždycky přes tu půl hodinu nechávám. Takže první je tady ta maska. Druhý výrobek je od asi Kokostar bych řekla. A je to vlasová maska. Je to i česky dokonce. Je to regenerující vlasová maska. Dodá vlhkost poškozeným vlasům. No, tak to já mám. A tady nám píšou, suché a poškozené vlasy, dopřejte jim extra regenerací a zabalte je do této unikátní masky s extraktem z lékořice a bambuckého másla. Díky působení tepla se zajistí efektivní absorpce účinných látek, kterou můžete podpořit jemnou masáží hlavy. Již po 20 minutách budou vlasy hydratované a omlazené. Tak super, takže to je taková maska. Tak a jdeme dál rozbalovat. Takže to bylo takto na vrchu a teď teda to máme. Teď to máme teda tady takto. Krásně, že? Vidíte? Nevidíte. Vám to ukážu. Takže tady tak krásně poskládané. To máme. Tak. A jdeme teda na to. Takže první věc je tady od Sally Hansen. A je to nějaký gel. Co nám tady píšou? Aha, tady. Zničené a oslabené nehty, dopřejte jim bohatou noční péči s novinkou Gel Rehab. Masku stačí nanést před spaním a na poničené nehty a zatímco vy spíte, gel revitalizuje a hydratuje díky svému multivitaminovému komplexu. Ráno stačí smít a těšit se z posílených a zdravějších nehtů. Takže to je takový
gel posilující. Ten teda nevím, jestli budu využívat. To zase obráceně, po porodu mám strašně silné nehty. Mě se vždycky štěpily, nikdy mi nevydržely. A teď prostě úplně jako tak a jako rostou mi rychle, jsou krásně pevné, takže tohle možná někomu věnuji z rodiny. Možná, jestli to mamka bude chtět, tak tohle jí dám. Ale určitě dobrá věc. Tak, další, co tady je, tak je krémík. Je to krémík od Dr. Hauška, jestli to čtu dobře. A je to krém na ruce. Má 30 ml, takže to si myslím, že je třeba jedno z těch plných balení, podle mě. Perfektní spruha pro suché a citlivé ruce. Pečlivě vybrané výtažky a rostlinné vosky regenerují vlhkost pokožky a vytváří ochranu před vnějšími vlivy. Lze použít i k ošetření hrubší pokožky na loktech či stehnech. Neobsahuje jakékoliv syntetické látky. Tak to se na ten krémík zvědavá. Myslím si, nevím, jestli psali, že je přírodní, ale mně se zdá, že tady zrovna ten krémík, teda takto, že ten krémík, nebo ta značka teda, že je čistě přírodní. Ono je to ještě takto zabalené, tak to já rozbalovat nebudu, protože krému na ruky mám teď taky celkem dost. Chtěla jsem teda očuchat. Takže, a píšu, že to je limitovaná edice. Tak nevím. No, takže to je ten krém na ruce. Další, co tady je, tak je tady ta voda a je to termální voda, 50 ml. No, tak to bude termální voda ve spreji, má sklidňující a zpevňující účinky pro citlivou pleť. Jo, a tady nám píšou, jo, to stejné, okamžitá úleva a osvěžení pleti, po cvičení, opalování do letadla nebo pro fixaci make-upu, unikátní minerální a biologické vlastnosti, sklidňují i tu nejcitlivější pleť. Termální voda je odebírána přímo u zdroje a zanechává si tak své příznivé vlastnosti. Takže tu já taky rozdělovat nebudu, protože je zadělaná ještě v obalu a tu si nechám na léto, jenom tak na osvěžení. To už jsem měla a to je fajn. Roxy, no teď ti to spadlo. A tam se nedostaneš teď, že? Tak, další, co tady mám, tak je od NYXu. Tak nevidíte. Od NYXu Narty, rtěnka. A nám tady píšou tekutá rtěnka s lehoučkou texturou a luxusním matným finishem. Je to kultovní lip liner, asi se to tak čte. Takže že mají víc odstínů. Píšou tady vůbec, jaký tohle je odstín. No, píšou tady Cabaret Show, takže to bude asi vyloženě jako název toho odstínu. Já teda od NYXu mám nějaké takové rtěnky. No, tak. Je čokoládový. Já od NYXu mám, protože loni jsem měla adventní kalendář NYX a tam bylo 24 různých rtěnek, takže mám a jsem s nimi spokojená. Jsou pěkně pigmentované, drží na rtech, takže to je fajn. Tak, další, co tady je, tak je tady ta miniaturka 20 ml Čehosik, je to napsané tady čínsky, takže se podívám do mojí nápovědy. A je to pěnový čistící gel od značky Washima. Jo, takže takto. A píšou, horkou novinkou na trhu je inovativní korejská kosmetika bez chemie a přidané vody Washima. Unikátní je také svou patentovanou fermentací, díky které se přírodní látky vstřebávají účinněji do pokožky. Vyzkoušejte pěnový čistící gel, obohacený o sodnou sůl kyseliny hyaluronové, který účinně odstraňuje nečistoty a čistí pory. Takže na ten se těším, ten určitě vyzkouším. Tak,
Další, co tady je, tak je tady to malé balení dvoufázového odličovače očí a make-upu od Nivei. Ty já mám všeobecně ráda. Takže a mám od Nivei a jsem s ním spokojená, takže i když nemám ten dvoufázový, tak na ten se taky těším. Asi nebudu číst, co tady píšou, všichni známe od Nivei, že? Tak, další je tady balzam Narty od značky Crazy Rumors, nevím, jak se to čte. A to mě teda mrzí, protože na obrázku byl banánový, já jsem se těšila. Toto je nějaký kolový, podle mě. Taky to je ještě zabalené, takže taky nebudu rozdělávat, protože balzámů taky mám teď. A je teda, co píšou 100% přírodní, ale já přečtu asi, co bude tady. No, a i tady je banana split. Voňavé balzámy Narty jsou složené z čistě přírodních ingrediencí, jako je bambucké máslo, jojobový olej, makadamový olej nebo olivový olej, které orty pečují a vyživují je. K dostání jsou ve více než 50 příchutích přírodního původu. Věřte, že u jednoho určitě nezůstanete. No tak já určitě ne, protože já jsem na balzámy úchyl, jako, jo. Mám jich asi... No, nebudu radši říkat, mám jich dost. V každé kabelce mám jeden, na nočním stolku, tady v obyváku, různě po kapsách, takže jo. A právě jsem si všimla, že je 100% přírodní. A co tady ještě je, tak je i pro vegany a není testovaný na zvířatech. Takže super. Ale říkám, teď ho nebudu rozdělávat, takže k němu ani nebudu čuchat. Protože jich mám hodně. Tak a tady je poslední věc a to je tady ta řasenka od Benefitu. Bad Gal. Já jsem vždycky chtěla zkusit od Benefitu řasenku, protože každý si ji chválí, nebo každá si ji chválí, co ho vyzkoušela. Tady ta má dělat právě úplně extrémní řasy. A co nám píšou? Jsou to teda 3 gramy té řasenky, ale jako vzoreček na vyzkoušení právě. Je to úplně super. A píšou nám tady, že to je 36-hodinová objemová řasenka a vytvoří řasy jak z jiného světa. Navíc je nezatěžuje, nedrolí se a ani se neobtiskává. Inovativní receptura obsahující aeročástice vytváří extra objem a řasy nadzvedne. Kartáček umožní snadné natáčení a poskytuje maximum řas od kořínků až po konečky. Takže na tu jsem zvědavá. Mrkneme, jaký má teda ten kartáček. Na tu jsem zvědavá. Jo, takže takto. A podívejme se teda na ten kartáček. Jo, tak vypadá moc dobře. Tak na to jsem zvědavá. A už teď vidím, že úplně jako super, protože když třeba, já nevím, koupím nějakou řasenku a teď ji otevřu a ona má strašně toho vnitřku, má na tom kartáčku nalepené a potom mě to, nevím, ty řasy lepí a obtiskává se to právě, takže na to se fakt těším, jako. Nevím, jako, i kdybych byla spokojená, nevím, jestli plné balení úplně, jako bych si pořídila, možná jo, protože ty řasenky jako stojí, myslím, kolem 7-8 stovek? Možná kecá, možná míň, ale já si myslím, že tak nějak to bude. Tak, to by bylo vlastně z tohoto boxíku úplně všechno. Ještě tady máme nějaké slevy, takže to je fajn, nějaké noviny. Mám tady slevu 20% na NYX. Ano, tady mám letáček vlastně ty 100% přírodní a veganské oleje, ty balzámy Narty. Takže to je taky fajn. A jo, tak tady dokonce k té řasence, tak na to se ještě podíváme.
A píšou nám tady, no tak 830 korun stojí, jo, ta řasenka. Takže a je to vlastně letošní novinka, teď 2018. No, takže plné balení 830 korun, nevím, no. Ale jako pokud bych s ní fakt byla vyloženě úplně jako hotová, tak možná, že i bych třeba se rozhodla si ji pořídit. Takže tu máme tady ten beauty box od Marie Claire. A teď jdeme teda na, to bude šílené dlouhé video, jo? A teď jdeme teda na tady tento Marie Claire se spojením se Sephorou. Takže já to zase otevřu. Rozlepíme. Tak, tady ta krabice vypadá takto, jo, zelená a Sephora, už to tam hrká, tak, to je to vlastně takto, to myslím na magnetek, jo, je to na magnetek, takže pěkně se to otevře a juhuhu. Takže jdeme na to. Máme taky tady nápověru, nebo nemáme? Máme, dobře, takže je to fajn. Jo, tady je předplatné. A tady teda nám píšou, že tady ten beauty box je teda se spojím se Sephorou. Produkty do našeho letního vydání beauty boxu jsme tentokrát vybírali v parfumeriích Sephora. No, takže uvidíme teda co. Takže to si nechám tady, to hledám tam, ať se vám to neplete. A jdeme se teda podívat na ty produkty. Tak, opět tady maska, Roxino. Tak, opět tady maska, pleťová a to vypadá dobře. No, to ukážu, že jo? Tak, to je nějaká ta bublinková. Než je tady něco bude chybět. Tak, a je tady napsané, jo, Bubble Mask, no, od značky Tony Moly. Peelingová a masážní maska od korejské značky Tony Moly. Funguje na principu čistících bublinek. Maska obsahuje živočišné uhlí, ze kterého se bublinky na vzduchu uvolňují a při masírování do pleti na sebe vážou nečistoty, odumřelé kožní buňky a přebytečný mas. Takže takto. Tady je teda napsané 5 až 10 minut. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Možná to natočím, když si budu dávat na obličej, tak bych to možná mohla natočit, to bude vtipné, jako. Tak to se budeme na druhou stranu, ať vím, do kterého balíčku co patří. Tak, další je tady tohle. To jsou taky nějaké asi masky. A je to o značky Kaolin. A je to Hot and Cool Pore Pack Duo Mini. A je to zase od pro Korejky. Pro Korejky jsou ukazatelem stárnutí pletí rozšířené pory. Zbavte se jich s tímto detoxifikačním duem. Prvním krokem je parní maska, která pory otevře a pročistí. Ve druhém kroku naneste osvěžující masku, která pory následně stáhne a uzavře. Výsledkem je pevnější pleť. No tak na to jsem teda jakože ale hodně zvědavá, jo. No to jsem teda hodně zvědavá. Tak. Další věcí je tady tohle. Tady ten krémíček. Ježiš, to je tak roztomilé. Tak, tady ten krémíček je od značky, asi teda to je značka, asi jo, Too Cool for School. A to je tělové máslo. Dokonalá kombinace vajec, másla a oleje. Nemluvím o pečení bábovky, ale o tomto vonavém tělovém másle. Pokožka je hydratovaná díky 7 zázračným přírodním olejům, včetně oleje ze semen arganu, baobabu, sezamu, sladkých mandlí nebo meruňkových jádérek. Výživu pak dodávají výtažky ze žloutku a bílků. Tak to jo. A už to je miniaturka teda, má to kolik?
10 gramů, no. Tak, zkusíme. Zkusíme, jak voní. Ježíš, ale je to úplně... Oh. Ježíš, ten krásně voní. Ježíš, ten nádherně voní. Sice jemně, jako, není to žádné, jako, jo, ale krásně. No, tak to jo. To si bude pleť chrochtat. Tak, to je další věc. Tak, jdeme na další a to je zase řasenka, tentokrát vlastně taky od Benefitu, a i předtím tam byla od Benefitu. Taky řasenka od Benefitu a je to Dayreal řasenka a co nám k ní píšou? Jsou opravdové nebo ne? O tom budete pochybovat i vy sama, až vyzkoušíte řasenku Dayreal od Benefitu. Speciální technologie jejího kartáčku s oddělenými štětínkami v různých délkách řasy prodlužuje, natáčí je a přidává jim na objemu. Tak to jsem zvědavá teda. Tak to jsem zvědavá, zase na ní mrkneme. Doufám, že je černá. Vidíme. Jako všeobecně si všichni, co sledují ty youtuberky, tak od toho Benefitu ty řasenky fakt chválí, jo. Jo, tak tam má takový kartáček. Jo, když se mrknete, nejsou se ostří, ale určitě to vidíte, jaký má kartáček, že? Tak na ten jsem taky zvědavá. Řasenka má 3 gramy, ale zase říkám, na vyzkoušení, jako proč ne, že jo? Tak, takže to bychom měli řasenku od Benefitu. Další je tady od Sephory matná rtěnka, to bude asi. Ano, matné rtěnky se již před časem vrátily do módy. Působí elegantně a dělají hezkou pusu. Tato neslíbatelná rtěnka s pohodlným aplikátorem od Sephory je jako ten nejjemnější samet, rty zjemňuje a nevysušuje. Vyzkoušejte tento kultovní odstín. Tak to já nepřečtu. No, takže vám to neřeknu. Ale kdybyste tady jako možná, jo, číslo 13, jo. No, to se ani nebudu snažit. Ale vypadá takto, taky vypadá dobře. Zase je to ještě zavřené, takže já to otvírat nebudu. Ale podobný jak ten NYX, co tam byl. Taky takový nude hnědo, takový až jak kdyby trošku s nádechem do fialkova. Takže to jsou takové odstíny. A myslím si, že i ten NYX a i tady, hlavně tady tento, ten NYX je takový tmavší, ale tady tento, že bude si myslím slušet každé ženě na rtech, jo? Že je takové neutrální, můžete si je dát prakticky i k čemukoliv, k jakémukoliv líčení. Tak, jdeme na další věc a to je tohle. Je úplně, že to vypadá jak razítko nějaké, že? A je to teda taky vzoreček. A je to od Skin Food. A mrkneme, co to je. 10 gramů to má, tady ten vzoreček. A zase, produkty známé korejské značky Skin Food jsou skutečně pochoutkou pro pokožku. Černý cukr je běžnou ingrediencí v asijských domácnostech a je hlavní složkou přírodního peelingu, který exfoliuje, hydratuje a vyživí pleť. Plus ukojí chutě na sladké. No tak to teda ukož. To se teda na to nepodíváme. To je takové tuhé. Ježíš, to voní. Já tam cítím citron. Je to možné? Ty jo. Tak to je super. A je to na pleť teda. No, tak takový...
je scrub vlastně, to je na pleť. No, tak to určitě taky ráda vyzkouším. A voní to fakt teda ale úžasně. Já to roztomilé balení, z toho taky nemůžu. Tak, další věc je tady tohle. To je nějaké sérum. Je to o značky Eisenberg a produkty luxusní pečující kosmetiky původem z Monaka jsou známé svou účinností a skvělými texturami. Teď v létě oceníte tento ultralehký fluid s kyselinou hyaluronovou a vitamíny E a A, které pleti pomáhají v boji s volnými radikály. Ideální podklad pod make-up. Tak to nechám na léto. Teda takto. Tak to je super. Ráda vyzkouším. Další je tady tento vzoreček. A to máme, co to máme? Relaxine Premium. Kde to je? A tady. Takže to je o značky Relaxine a je to skvělá péče na noční okolí, která dramaticky redukuje jemné vrásky, ale i kruhy a váčky pod očima a zároveň účinně hydratuje. Obsahuje zapouzdřené lipopeptidy, zpevňující a rozjasňující složky a kyselinu hyaluronu. No neřeknu to. Hyaluronovou. Tak. A nanášejte ráno před nalíčením a večer po odlíčení. Takže určitě taky ráda vyzkouším, na to se těším. Mám tam ještě od Žají oční krém, takže potom se vrhnu na tady tento. A má 5 ml, což na ty oči úplně jako super. Tak, další je tady od Make Up For Ever. A to měla být rtěnka, ano, je to matná rtěnka. A píšou nám Make Up For Ever, rtěnka, no, jasně, že najdete ve 34 odstínech, v matném i v krémovém provedení. A že to je do kabelky akorát ideální, což je fakt, jsou zvědavá ten odstín. Píšou tady M401, tak uvidíme, jaký nám tam teda odstín dali. Jestli bude zase nějaký nude nebo nějaká... Ježíš! Ale to je fakt, to v té kabelce ani nenajdu. Červený. Ježíš, ale ten je krásný. Taková červeno... Budu tady blbé světlo, anebo je taková červeno až trošku, jak kdyby s růžovým trošku podtónem. Jo, že to není úplně čistě červená, ale říkám, já tady mám už špatné světlo, protože už je skoro tma, takže... Ale asi jo, asi je tam trošku takové červeno-růžová. No, takže... Jo, taky zas úplně super do kabelky. Další, co tady je, taky je od Louvre, nějaká aura. Tady máme, ještě dám k tomu. Tak, co to máme, kde to máme? Jo, to je parfém, to je parfémek, 15 ml, no super. Aura Louvre Floral, bych řekla asi, že se to tak čte. Luxusní vůně španělského módního domu. Je jako nádherný květinový puget z rozmanitých tónů fialky, něžných růží a rafinovaného jasmínu. Ideální letní parfém do města i k vodě. Tak vyzkoušíme. To bude možná rolonek, nebude to rolonek? Jo, jako pěkné balení. Ne, má to normálně stříčku. Ježíš, to voní. Ty jo. A je tady taky pěkný relief to má na té stříčce. Ty jo, to úplně zavonilo. Ježíš, to... No. Ty jo, tak to teda je. No ani bych neřekla, že to je úplně letní jako. Já klidně si nastříkám teď jako. No ale to teda... No, krásně voní. Ježíš, no.
Tak to vybrali teda dobře ze Sephory. Krásně voní. Tak a poslední 2 věci. Je tady opět teda řasenka. A ta je od Too Faced. Tak to vypadá. A zase je to teda vzoreček a píšou... Jedná se bez diskuze o světový bestseller americké značky Too Faced, proslulé světovou dekorativní kosmetikou i roztomilými obaly. Její kartáček ve tvaru přesýpacích hodin umožňuje dokonalou aplikaci, která řasám dodá objem, oddělí je a poskytuje dokonce a pokryje dokonce i ty nejjemnější. Tak, zase se na ní mrknem teda, jak vypadá. Říkám, já jsem tady tyto fakt vzorečky ráda vyzkouším a pak se rozhodnu, která z nich je teda nejlepší. Takže tak to vypadá. Tak to vypadá ta řasenka. A mrkneme si na ten kartáček. To je ten ho má, to je úplně mega. Tak ty řasy úplně krásně musí natočit. Ten kartáček se mi fakt líbí, jako. To je jenom přes celý ten kartáček. Tak, jo, ale tady jakože jak to má tak to jsem teda zvědavá. Jak to bude vypadat, protože moje řasy jako, to je škoda mluvit, co to je poušťář. Škoda mluvit, protože já, když se odlíčím, tak já nemám skoro žádné řasy. A poslední věc je tady od Dr. Chart. Co tu máme? Kde to máme? Tady. A je to Waterdrop Mini 30 ml. Ideální přípravek na léto, který hydratuje, ale nezatěžuje pleť. Lehoučké hydratační kapičky s antioxidanty od inovativní korejské značky. Při aplikaci na pleť kapičky prasknou a zajistí okamžitou hydrataci a rozzáření unavené pleti. Tak na to jsem taky zvědavá. To si myslím, že nemusí být jenom v létě, že to klidně můžu používat i teď. Tak na to jsem teda hodně zvědavá a na to se taky těším teda. Jo, má to 30 ml, nevím, jestli jsem to říkala. A tady je teda obal, že má být nějaký stříbrný, tak se mrkneme dovnitř, jak to vypadá ještě takto. Jo, takže takový krásný, stříbrný obal. Vypadá to úplně luxusně, tyjo. Ale ono jakože v té Sephoře, jako, že tam některé ty značky jako stojí hříšné peníze, ale zase pokud to funguje samozřejmě, tak co by ne, že? Jako radši si třeba připlatím za dobrý produkt, když vím, že mi pomůže a že ta pleť bude spokojená samozřejmě, že? No, víc už tady toho nemám, už vidím 3/4 hodiny pomalu, takže já se s váma rozloučím. Jestli to teda vydrželi až sem se koukat, děkuju vám za zhlídnutí. Tady ty boxíky mi teda udělali ohromnou radost, jak od toho Renovality, tak tady ty dva od Marie Claire a se spojením se Sephorou. Zase vyzkouším jiné produkty. Je to vlastně high-end kosmetika, taková ta samozřejmě už vyšší, dražší, takže můžu otestovat i nějaké tady tyhle produkty. Takže za to jsem ráda. A pokud byste samozřejmě chtěli i vy si tady ty balíčky nebo beauty boxy objednat, tak určitě neváhejte. Já vám dám dolů pod video, do popisku videa taky odkaz přímo na tady tu objednávku, protože je to samozřejmě v omezeném množství, tak kdybyste měli zájem, tak určitě jukněte jak na jejich stránky, protože máte tam samozřejmě jak popsané ty produkty, vyfocené produkty, tak samozřejmě i nějaké zajímavé čtení. Takže jo, já vám děkuji za zhlídnutí a mějte se. Ahoj!